Hezkou zábavu vám přeje Fruko Schulz, výrobce jindřichohradeckého tuzemáku s plachetnicí. No, dneska počasí na ryby moc není, prší, vítr, ale každopádně, když chceme chytat ryby, tak v té vodě nejdřív tak něco musí být. A to je dnešní téma dnešního dílu. Mám setkání s Pavlem Vránou, hlavní ichtyolog Českého rybářského svazu a u nás asi největší odborník na rybožravý predátory. A jdeme řešit kormorány. Pavle, byly vlastně u nás kormoráni od jak živa? Taková otázka samozřejmě, nějaký byl zaznamenaný, samozřejmě v historických kronikách, jako takzvaný vodní havrani, ale kolik jich tu bylo, to nikdo nenapsal. A kdyby byl nějakým opravdovým problémem pro vlastně českou zemi, tak by to ty kronikáři zmínili. Rybáři si vedli velice dobrý záznamy o tom, jestli někde jim dělali něco problémy, když to byly vidry svých plný kroniky a taky plný půdy těch kůží a různých lebek. A tady u toho kormorána nikde nic, takže předpokládám, že tady moc velkou škodu nedělali. A jak je teda možný, že najednou vlastně tu máme tisíce a tisíce kormoránů? To asi kombinace více faktorů. Myslím si, že jsou přilovený oceány, to je jedna věc. A druhá, dneska ty řeky, když se podíváte, nezamrzají. Dřív to zamrzlo a vlastně kormorán si odrazil zobák a pokračoval někam jinam. A dneska vlastně díky třeba Vltavské kaskádě, ale taky díky třeba čistící stanici, která vlastně nám produkuje spoustu teplé vody, to úplný potok, který sem teče vlastně s teplou vodou, tak ta řeka nezamrzne a díky tomu vlastně ty kormoráni tady mají otevřený hodovní stůl, na který vlastně ještě přispíváme. Stromy jsou tam oběšeny jak vánoční stromeček teda. No jo, je jich tam plno. Když jsem jenhle počítal, tak jich tady bylo asi 708. A myslím, že dneska jich tady určitě není míň. To číslo je úplně strašný takhle vlastně na kousek řeky. Ty kormoráni tady takhle zůstávají a loví jenom v této části nebo se přemysťou v nějakém okruhu kolem? Ne, ty kormoráni lítají až 30 km za den a tady se vždycky sejdou až na večer. Slatějí se tady vlastně odevšať, posadějí se, přenocujou a ráno se společně vyrazí na lov. Takže loví hlavně ráno, jo? Hlavně ráno, samozřejmě si pak dají v průběhu dne, ty neúspěšní lovci to protáhnou nějakým způsobem, pak se dají třeba se večer některý, ale to hlavní lovení bývá okolo toho ráno, když svítá. Řekni mi, jaká je jejich spotřeba? Kolik vlastně ten kormorán toho denně sežere? Když je mírná zima, tak žádná celá 3 kg denně. Když je taková průměrná, tak si dávají půl kila určitě a když hodně mrzne, tak až kilo. No, což když je tady 700 kormoránů, tak to jsou v podstatě doskupecký počty. Tak je to pěkný mazec, tak to znamená, že nám zmizí hektar revíru denně a v podstatě s tím nemůžeme nic moc dělat, protože tady v Praze je zakázáno nějakým způsobem plašit, protože to je poměrná populace lidská, takže my jsme rušili psy, lidi a podobně a ani plašit je nemůžeme. A je to teda z toho důvodu, tady ty kormoráni jsou, že to vědí, že jsou tady v bezpečí? Samozřejmě, tam, kde se nestřílí, tam, kde se neplaší, no tak ten kormorán to ví, to je chytrý pták, tam se stáhne, jo. Takže v současné chvíli jich tady tolik. Navíc je tady oteplená voda, to jim hrozně vyhovuje, takže vlastně tady jsou, mají tady otevřený hodovní stůl a tady se prostě nadspávají. Ještě mi řekni, sedí na těch stromech, které jsou v podstatě už bílý úplně, to je způsobený čím? To je vlastně trus těch kormoránů, jim to funguje jako splachovací záchod, mají prostě strom nahnutý nad vodou, na ten se posadí, než vykoná potřebu, tak to odnese voda. No a když se tak jako úplně netrefí, tak to spadne na ten strom nebo pod strom a tam víš, že to je úplně bílý a to je vlastně, to jsou zbytky našich ryb. Vím, že historicky se u nás kormoráni nemohli ani střílet, ani plašit. Jak je tomu dneska? Tak kormorán byl vlastně v té nejvyšší kategorii ochrany.
a v té se trvával až do roku 2013, kdy byl vyřazen. Od té doby vlastně je možné žádat o výjimku na jeho odstřel a plašení. Ta výjimka se skládá z takových dvou malých podvýjimek. První je vlastně podle paragrafu 5a a 5b zákona o ochraně přírody a potom na ní navazuje výjimka podle paragrafu 39 zákona o myslivosti. Když ji máme splněnou, můžeme začít střílet, respektive ne my, ale myslivci. No a jak jste úspěšní, co se týká získávání výjimek? Jsme úspěšní častokrát, ale trvá to dlouho. Průměrná doba, když požádáme, až od té doby, co požádáme, do té doby, než můžeme střílet, trvá asi rok a jeden měsíc v průměru. Jo? Takže je to dáno tím, že my podáme žádost, úřad nás vyzve k doplnění, pak se ozve nějaký spolek třeba a nahlásí, že se mu to nelíbí a že bychom to dělat neměli, takže je tam odvolání. No a vlastně ke všemu se musíme vyjadřovat, úřad přerušuje řízení, zase žádá o nějaké doplnění. Takže celkově suma sumárum to trvá přes rok, než to vůbec vyřídíme. A odvolat se můžou na vaši žádost jenom odborníci nebo v podstatě kdokoliv? Odvolat se může v podstatě kdokoliv, kdo tam má nějakým způsobem si požádá, že prostě ho to zajímá, tak ten se může odvolat, takže dneska se nám odvolávají spolky, které de facto s danou problematikou nemají nic společného, jenom jde o to, že si myslí, že prostě se zabývají ochranou přírody, ale přece rybáři v tomto případě taky chrání přírodu. Tady máte původní tuhy ryb, které jsou pevnou součástí naší přírody a naopak můžeme pochybovat, jestli je tou součástí ten kormorán. Tady třeba v Praze se podívejte do starých kronik, jestli ho někdo tady uvádí. To je prostě druh, který se tady objevuje v posledních, dejme tomu, 30 letech. A takhle masově tady, troufám si tvrdit, nikdy v historii nebyl. Jo, to je invaze jako bejk, tady prostě 700 špičkových predátorů sedí na protějším břehu a vlastně každý den likvidují ty původní tuhy ryb, které tu máme. A jsme úplně ve zbraní a dělat s tím vlastně nemůžeme tady v tom místě vůbec nic, protože tady tu výjimku prostě nedostaneme. Zmínil jsi škody, že to je třeba, řekněme, průměru půl kila ryb na den. Mm-hmm. Máte spočítaný, kolik ty škody jsou ve financích za rok? Vlastně v rybách, který rybářský svaz zarybňuje z peněz vlastně řadových členů? V současné chvíli je to na úrovni nějakých 60 milionů korun, což je opravdu hodně, když si představíme, to musíme zaplatit vlastně mezi našimi členy a hlavně mizí nám tady spousta ryb, které nemůžeme nahradit žádným způsobem. To nejsou kapři, to tady se jedná o podoustve, jeseny, proudníky, druhy, které jsou tady normální, měly by tu být a jsou pro nás nějakým způsobem cenné a najednou z té vody zmizí a my nemůžeme ani koupit, ani nějak nahradit. A ty podlomené populace původních druhů ryb jsou vlastně to, co nás asi trápí v současné chvíli nejvíc. Kromě těch faktických škod, což znamená půl kila na kormorána za den, co můžete spočítat, jaký jsou tam vlastně další vlivy kormoránů na rybí populaci? Častokrát se ten kormorán netrefí, to znamená, ty ryby si myslou přehazují, ty ryby jsou potom poškozené, čili jsou zraněné a na jaře nám potom zaplísňují. Navíc jsou ty ryby stresované v období, kdy mají spát. Ta ryba má být zazimovaná, má spát tím zimním letargickým spánkem, má sníženou tepovou frekvenci i dechovou frekvenci a má odpočívat a pomalu čerpat ty tukové zásoby. Namísto toho samozřejmě se musí bránit útokům kormoránů, takže vlastně ta ryba je ve stresu, ztrácí na hmotnosti a spolu s těmi tukovými zásobami rychle ztrácí zásoby těch v tucích rozpustných vitaminů. Na jaře má podlomenou imunitu, je vlastně poškozená, nemůže se reprodukovat tak, jak by chtěla, čili to poškozuje celou tu rybí populaci. Pavle, ale každá mince má vždycky dvě strany. Jedna ta strana jsou rybáři, druhá strana jsou ochránci přírody. Vždycky je asi dobrý hledat nějaký kompromis. Jak se na to kouká Český rybářský svaz? Rozhodně není naším cílem vystřídat všechny kormorány, nejsme to ani schopni. Důležité je odklonit vlastně ty kormorány z zimovišť ryb. Tam, kde se ryby koncentrují v průběhu té zimy, tak je potřeba z těch míst ty kormorány nějakým způsobem poslat do míst, kde ty ryby nejsou tak koncentrované a kde se v úzovkách můžou teda napást. Ale my nemáme žádnou šanci je vystřílet a dokonce si myslím, že ani nějak výrazně zredukovat jejich stavy, ale můžeme je opravdu z těch revírů dostat pryč na nějaké místa, kde je těch ryb míň.
Ale není vlastně logika toho kormorána právě to, být tam, kde těch ryb je nejvíc, což znamená přesně na těch jejich zimovištích? Kormorán je chytrý pták a jestliže mu ukážeme, že to dané místo je obsazené někým jiným, kdo prostě to chrání, tak se zvedne a odplachtí někam jinam a bude se dát potravu tam, kde jí bude míň, ale nebude tam žádné riziko zranění. A jaká by byla teda za tebe úplně optimální situace? Jak vyřešit vlastně v rámci Českého rybářského svazu otázku kormorána? Optimální bylo redukovat jejich počty tam, kde se teda rozmnožují, to znamená přímo u moře, tak aby jsme vlastně efektivním způsobem a bez použití nějakých zbraní zlikvidovali ty kormorány přímo v místě jejich rozrodu. To znamená, bylo by dobré je likvidovat v přímořských státech. Ovšem v těch přímořských státech oni nespůsobují žádné zvláštní škody, protože tam vlastně celou dobu se živí na moři, no a tam je to těm rybářům opravdu jedno. Takže bohužel prostě u nás ty škody působí, jsou na svých zimovištích a působí škody a tam, kde se rozmnožují, to jsou úplně jiné státy a tam nějaká spolupráce moc nikdy nevyšla. V některých státech olejovali vajíčka třeba kormoránů, čili vlastně kormorán pak na nich sedí, ale nic se z toho nevyvine. Taková forma si myslím, že je svým způsobem šetrná a dobrá vůči přírodě i vůči těm kormoránům samotným. A ten pták prostě sedí na vajíčku, není z toho ve stresu, že to vajíčko zahynul, nepozná a vlastně má o to menší snůžku. Takže to si myslím, že jako je dobré řešení. Pavle, díky moc. Díky za bezvadnou přednášku o kormoránech. Přeju tobě Českému rybářskému svazu hodně štěstí v boji jak proti pytlákům, tak i kormoránům. A třeba se zase potkáme u vody, půjdeme na kontrolu příště spolu. Super, díky. Petru zdar. Petru zdar a my se potkáme opět někde s někým u vody. Abys viděl růžovej džin, nepotřebuješ růžový brýle. Ibal Gin. Fakt růžovej gin. Vyroben oddělenou destilací aromatických bylin. Přesně tak, jak to máte rádi. Od Fruko Schulz. www.fruko.cz